Ačkoliv ve hře Hogwarts Legacy můžete lítat na košeti, v okolí Bravič naleznete i fanfarpálový hřiště, samotný fanfarpál si ale zahrát nemůžete. A v tomto videu si povíme, proč tomu tak je, a zároveň si řekneme, jestli nás fanfarpál v této hře může čekat někdy v budoucnu. Ve hře je absence fanfarpálu odůvodněná tím, že Nigelius Black, což je ředitel Brnavic, zakázal pro letošní rok fanfarpál. A to z toho důvodu, že minulý rok na šampionátu na konci školního roku tak došlo ke zranění. A když se vezmu v potaz, jak je napsaná postava Nigeliusa e Blacka, tak to naprosto dává smysl. Nigelius Black je ředitelem jenom z toho důvodu, že to je další kariérní růst. Takže další pozice, která se bude hezky výjímat v jeho životopisu, pokud teda čarodějové něco jako životopis mají. A z toho zároveň můžeme usoudit, že mu tolik nejde o žáky, jakožto spíš o výsledky školy. Což je upřímně ten hlavní důvod, proč Fanfarpal zakázal aby se žáci víc mohli soustředit na své studijní výsledky, než aby lítali po na košeti. A to zranění mu k tomu akorát dopomohlo. Tak, a tohoto je odůvodnění, který najdeme ve hře. A reálný důvod, proč ve hře není je takový, že se prostě nestihl. Víme, že v roce 2020 se na Fanfarpálu pracovalo a původně s Fanfarpálem se počítalo, že bude ve hře. Takže nějakým způsobem ten Fanfarpál rozpracovaný byl. Otázka je, nakolik moc rozpracovaný byl. Jestli byl na 20% nebo na 80%. To bohužel nevíme a možná se to asi ani nikdy nedozvíme. Ale 100% se s Fanfarpálem počítalo. Možná byla i nějaká hratelná verze. Já říkám, to se bohužel asi nikdy nedozvíme. No a jak to teda teď bude dál? Máme vůbec nějakou šanci, že se někdy dočkáme fanfurbálu, anebo to navždycky bude tabu a do hry fanfurbál nikdy nepřidají? To bohužel taky ještě nevíme. Ono upřímně převést fanfurbál do hry není zas tak lehký, jak se může zdát. Ano, předchozí hry Harryho Potra tak fanfurbál měli to stoprocentně, jenže si vzpomeňte, jak ten fanfarpál byl příšerný. Když tak na pozadí vám hodím záběr ze hry Fanfarpál z hry o potra, tady ta hra vyšla čistě jenom jako fanfarpál, vyšla od EA. A jak sami můžete vidět, pokud někdy někdo hrál starší NHL díly, tak ten fanfarpál je v podstatě totožný z NHL, akorát jediný rozdíl je ten, že lítáte na koštěti a tak nějak můžete lítat nahoru dolů, ale jinak je to v podstatě to samý takže ani ty hry v minulosti Pálu nebyly nějak extra výborný. Ani když hlavní hra Harry Potter obsahovala Pál, tak jako byla to fajn mini hra, ale nějak extra dobře propracovaný to nebylo. A to je možná ten hlavní důvod, že to zpracování toho fanfarpálu je opravdu hodně těžký převést do hry. A chápu, že se vývojáři radši zaměřili na jiný důležitější věci, než na to, jestli bude ve hře Když si vezmu to, jakým způsobem se v této hře lítá na koštěti, tak to lítání je fajn. Ale to lítání je fajn z toho důvodu, že lítáte po otevřeném světě. Zkuste se schválně na tom koštěti zaletět do nějaký malý úzký uličky nebo do nějaký jeskyně, do nějakého zkrátka malého prostoru a uvidíte, že to ovládání není úplně ideální. Upřímně úplně bohatě stačí, když budete dělat jenom challenge, kde lítáte na koštěti. Kolikrát je problém se trefit do nějakých těch bublin anebo trefit samotný ten kotouč. A teď, když vzali tohleto poměrně jakž takž funkční lítání, který v této hře je, a dali ho do fanfurpálu, tak se bojím, že to úplně moc fungovat nebude. To ale neznamená, že i potom o tom to do hry nepřidají. Je to pochopitelně možný a je možné, že fanfurpálu se dočkáme formou DLCčka. Jen za mě osobně to bude chtít trošku upravit to litání. Takže si myslím, že časem to třeba do hry přidají, jen trošku to ovládání poupraví. A nebo to vydá jako samostatnou hru, stejně jako to bylo u Gwentu ze série Zaklínače. Ale spíš se přikláním k tomu, jestli vůbec někdy Fafrpal udělají, tak to přidají normálně do hry. Akorát se bojím toho, že to ovládání prostě bude stejný, jako je teď to litání. Každopádně by mě zajímal váš názor, co si o tom myslíte vy a jestli vás hodně mrzí, že fanfrbál ve hře není. A jestli doufáte, že ho do hry přidají, anebo jestli by ho měli udělat samostatně. Toto všechno bych byl rád, abyste mi již tak napsali dolů do komentářů a já vám moc děkuji za sledování. No už to samotným závěru, pokud by se vám video líbilo, byl bych rád za like, pokud byste chtěli vidět další tyhle videa, tak i za odběr. Děkuji moc, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a snad se někde ve nějakým uvidíme. Zatím, čus.